Jan Štos, narozen roku 1964, od roku 1988 na Akademii v Praze. Studoval v ateliéru monumentální malby Jiřího Načeradského, dále studoval u profesora Zdeňka Berana a u profesora Milana Knížáka. Dagmar Hamsíková, narozena 1971, od roku 1991 na AVU v Praze v ateliéru klasických malířských techniků profesora Berana. Od roku 1995 ateliér restaurování výtvarných děl malířských profesor Stretný. Marek Nespěšný, narozen roku 1973, od roku 1992 na AVU v Praze, ateliéru profesora Berana. Michal Vavrečka, narozen roku 1975 v Olomouci, od roku 1992 studuje na AVU v Praze. Nastoupil do ateliéru grafiky docenta Kokolyi. Nyní studuje v ateliéru klasických malířských technik u profesora Zdeňka Berana. Už jak jsme se setkali poprvé, tak tam bylo evidentní, že nás všechny zajímají sakrální témata v malbě. Takže jsme to zkusili na té školní výstavě, která byla jenom taková epizodka, krátká. Ta trvala jenom 2 dny. Jistě, ale pokračování přeci mělo. Myslím, že nás spojovalo taky to, že ta sakrální témata jsme se snažili dělat i po ikonografické stránce správně. Ale v podstatě v tom bylo ještě víc věcí. No taky myslím, že nás spojoval ten způsob malby vlastně, ta tendence k těm starým mistrům a ty technické věci, všechno tady okolo. Že vlastně sakrální témata nejsou samozřejmě vůbec žádným naším objevem, ale důležité je tu to, že se nesnažíme to nějakým násilným způsobem aktualizovat. Štos, ten patřil k velice pružným posluchačům, který byl schopen mnoha variací, byl schopen vnímat a učit se věci, které potom používal velice volně a velice pružně. Za to také obdržel cenu nakonec rektora školy. Skrývá v sobě jakousi ironii, která vlastně překonává ten jeho jakoby konzervativní postoj, který dává velice vehementně najevo, ale právě ta stránka té ironie vlastně nakonec celou věc přehodnocuje do trošku jiné roviny. Myslím, že humor je někdy v mých pracech právě i v onom přehnaném, možná se někdy zdá, akademismu, staromilectví. Když člověk žije v dnešní době samozřejmě a tváří se přitom, jako že dnešní doba neexistuje, už to je samo o sobě prvek trochu groteskní. Je to věc, kterou se také bavím. No, měli bych nějak se pokusit jednoduše charakterizovat práci Dagmar Hamsíkové, pak bych mohl opět říci, že byla schopná z jednoho portrétu udělat řadu konceptuálních variant, které směřovaly až k rozkladu celé té formy malířské pomoci prostě restaurátorských postupů. Vlastně to proměnila v celý cyklus. Dalším jejím třeba pokusem byl klasický akt, malbu až akademickou, promítnout vlastně do záležitostí, kde se rozpěla tato malba s objektem. Mě restaurátorská práce inspiruje nejenom tedy konkrétními obrazy, ale především technickými prostředky, které se používají, protože to má možnost vytvořit nehmotnou, imaginární věc z obrazu, který byl skutečný.
Nechám se uchvátit oparem, vznášejícím se nad hlavami ryb, které pozvolna tlejí v mé lednici. A s uhnutím posledního červa proces zastavím a zobrazím. Dalším studentem je třeba Marek Nespěšný, který se pokusil o významnou kompozici, která byla vlastně reakcí na Caravaggiovské obrazy. No a myslím, že jeho kompozice byla v tomto smyslu docela zajímavá. Autoportréty vlastně pro mě představují tu realitu. Když maluju vlastně sám sebe a pozoruju to na plátně, tak je to vlastně ta tělesná existence v tomhle světě, takže to je realita. Když to třeba v té kresbě je to najednou jaksi vevnitř. Vizi, kterou člověk má, ta není dojmová. Dojem má předtím, dojem nakonec získává i sám ze svého obrazu, nakonec je překvapený, ale v podstatě se člověk zajímá víc o formy. Nevěřím na žádnou zázračnou inspiraci. Já jsem se setkal s tvorbou tedy umělců z Akademie výtvarných umění při té příležitosti, protože přednáším křesťanskou ikonografii na Akademii výtvarných umění jako externí učitel a tito studenti docházeli na mé přednášky. A jednoho dne mě pozvali, abych navštívil jejich ateliér. Musím říct, že v podstatě mě to zaujalo protože mi vyhovovala forma i náměty. V podstatě jsem si uvědomil, že je to také jakási cesta pro obnovení určitého proudu výzdoby kostelů. A kostel v Dobré Vodě byl zcela zničen. V 50. letech tam byl bohužel vojenský újezd a šlo o to, že prostě tam nebyl žádný interiér. Šlo v podstatě o to, že pan doktor Rojcim jezdil velice často, měl tady jakési styky pravděpodobně s muzeem Kašpersko-Horským, vlastně tímto kostelem. Přišel k nám s tímto návrhem, že je zde, po tom, co se tady uvolnil ten vojenský prostor v Dobré Vodě, možnost vyzdobit kostel, v podstatě veškerá vnitřní výzdoba byla zlikvidovaná. No já si myslím, že na výzdobě kostela je vynikající to, že ty obrazy permanentně žijí a že jsou zasazeny do určitého konkrétního interiéru. Myslím si, že takových možností je dneska málo a samozřejmě, když obraz visí v muzeu nebo v galerii, tak je to, myslím si, jenom jedna z rovin, jak lze obraz použít. Na oltáři bylo původně instalované na snímání z kříže, ale ukázalo se být nakonec příliš veliký, takže budu muset asi spíš nahradit ukřižování, které by mělo mít asi světelnou sevřenou formu, jaká je na obrazech z Urbarána. No, já budu malovat tu křížovou cestu, ta by měla být tady po stranách. A pak bych se možná ještě, pokud budu mít čas nebo to nikde nebude mít zájem, se podíval na těch českých světcích. Ty by měly být taky po stranách tam směrem k oltáři. Já budu malovat starozákonní motivy. Při té výstavě, při té pouti tady jsem měl Joba. Nesel tady právě. Tady někde. Přímo tady, jak je ten drát, tak na ten byl zavěšen. V podstatě jsme v tomhle prostoru uvažovali i o fresce, kterou jsme teda uvažovali o tom, že bychom ji umístili tady na ten strop, což jsme samozřejmě potom zavrhli díky tomu, že je tady velice nízký podhled. Navíc je tady takový vlhko, že
formou fresky by to asi vzalo za svým časem. Jinak jsme uvažovali umístit do téhle části kostela, ale to vyřešíme s tím výklenkem v podstatě naproti tomu bočnímu vchodu. Tam odsud triptych poustevníků, jejich středem by měl být právě svatý Vintíř, jako prvotní informace z toho bočního vchodu. Tady je velice příjemné to světlo, že na rozdíl od mnoha kostelů je zde skoro galerijní osvětlení. Obrazy mohou neustále komunikovat s lidmi, kteří k ním přistupují jinak než staticky visící v galerii. Je to velice čistý prostor, bílý a to samozřejmě velice láká to zde zaplnit. Samozřejmě lidé přicházejí a nemohou kolikrát uvěřit tomu, že je to malováno dnes, protože ty obrazy působily asi trošku historizujícím dojmem. To asi určitě. No ale to v podstatě byl jistý záměr, který si myslím, že je naprosto živoucí. Já se necítím víc tradicionalistou v pravém slova smyslu. Já myslím, že to slovo tradiční se dá nahradit taky slovem normální. Asi ty obrazy budou muset být třeba trochu odstaveny od zdi, aby nebyly v přímém kontaktu s tou vlhkostí. No a potom bude muset pomáhat svatý Vintíř. Myslím, že je důležitý ta schopnost si zázrak vymyslet, uvidět ho nebo naslouchat a ten zázrak se objeví. Zázrak se děje a ne, že si ho vymyslíš. No tak to je samozřejmě věc, kterou si vymyslíš, že skutečná potom, že jo? Potom je to smýšlenka. Nemusíš si to vymyslet samozřejmě. Já myslím, že už jenom to, že se tady 30 let proháněly tanky a dneska tady stojíme u studánky a kostela, který stojí, tak to je zázrak. Jo, tak. Zmar, to je slovo, který má samo o sobě tak fantasticky přitažlivou fonetiku. Asi je to tím, že každý člověk potřebuje se nějak vyrovnat s tím, co ho neustále nahlodává, s tím zubem času. A možná se tomu dá čelit jedině stejným cynickým výsměchem do očí té kostře, která se takto snaží smát a zhasíná tu svíci života. V mojich obrazech se neobjevuje téma zmaru jako takového, ale spíš velice příjemného rozkladu. Já teda jako městský člověk přírodu vlastně vůbec nemám moc rád, ale když už v ní jsem, tak mám raději třeba podzim. Tak je to, až to za chvíli začne rašit. Myslím, že to nebude moc hezký. Tady tohle místo bylo dříve obývaný vojáky, takže z toho udělali takový chaos, který se teďkom je možnost to dát dokupy. Jakýsi harmonický místo. To ne. Protože to by potom sklouzlo do banálních svých charakteristik. Já bych to chtěla nechat v rovině těch schnilých hlav, nad kterými se vznáší lehký opar hniloby, což s ním souvisí.